Pražský magistrát společně s odborníky z Klocknerova ústavu ČVUT začali zkoumat stav Hlávkova mostu. Po dohodě s pražskými památkáři bude provedena detailní diagnostika. Ta určí, jaká varianta oprav bude nejnutnější. Jsou tam v zásadě čtyři varianty různé míry zásahu. Od té nejměkčí, kde to je taková velmi hluboká oprava, ale v zásadě tomu mostu nepřidá, nezvýší jeho nosnost, bude to v ne tak dobrém stavu. A až po tu razantnější, to znamená vytvoření třeba střední nové mostovky, která propojí stávající mosty za námi, vyřeší ten most daleko razantněji. A tam samozřejmě mají památkáři výtky zatím a proto probíhá i ten průzkum. Pracovníci Klocknerova ústavu mají rok na to, aby provedli komplexní analýzu mostu. Měření a testy statiky se budou týkat i samotných pilířů pod hladinou vody. Budou probíhat i hloubkové jádrové vývrty, aby jsme ověřili jednak složení pilířů a současně aby jsme se podívali do podloží. Pracovníci budou taktéž měřit teploty uvnitř konstrukce a dále zkoumat vliv venkovních teplot na tuto stavbu. Když ty mosty mají nějaké konstrukční uspořádání, že nedilatují nebo nemohou dilatovat, tak se to mění. Od prosince do ledna příštího roku by měly probíhat statické zkoušky a odebírání vzorků z vozovky a chodníků. Během této doby bude doprava na mostě částečně omezena. Budeme se snažit to naplánovat tak, aby to bylo nejlépe o víkendech a nebo v nočních hodinách a budeme uzavírat vždy část po jízdních pásech, nebudeme uzavírat ten most jako celek. V polovině příštího roku by měla být připravena kompletní projektová dokumentace. Předpokládaný začátek rekonstrukce je tak odhadován na rok 2020. David Vilček, Televize Praha.